Česká kvalita, jo, to díky. Jdeš tady, jo? Když ne, tak se proletíš. Já jdu sem, no. Pičo. Jste se nějak netrefil na ty látky. Hobby. Brno Steel. While the beat runs hot. Někdo mi napsal zase, můžu za vaše Iveko nabídnout 130 000 korun. Mám 100 chutí napsat, tak to jste se o 90 000 sekl. Můžu napsat, tak to si kupte fáby. Jak se mi každý, normálně mi i z toho, jak se to, ty pičo, já jsem se trefil přímo do toho komínu, ty tojky, vole. Přijem. No. Takhle nějak to tady zašmontuju. Pičole, to je teda si. Odpojuju, jo? Co? Škubnu. Chill it down while the beat runs hot. Lips and clicks like the world's on repeat.
každopádně já jdu na hajzlu. Find your rhythm in the undertow. Tam je taková budka, jak slezeš. Tam můžeš stalo hodně lidí. Smrdí to tam fest, ale nikdo to ne. Já vím, já už jsem tam včera byl.